Zdar děcka, dobré ráno a jaké krásné ráno tady na bunkru. Večer jsem hledal nocleh a klidně jsem mohl přespat na pláži, ale musím říct, že moře dělalo dost randál. Tak jsem se posunul kousek dál a našel jsem útočiště tady na této betonové rezidenci. Tak právě jsem dal ranní plavání, co bylo zajímavé, že přišlo i několik důchodkyň na plavání. Žádní důchodci, to mě překvapilo. A teďka jedu stopem, tohle je Dimitris, Evcharisto. A jedeme na pláž Charakas. Snad tam bude foukat. Tahle pláž se jmenuje Legrena a vítr je jenom velice slabý. Ale podle předpovědí by mělo začít foukat později odpoledne. Tady jsou dost šutry teda, ale tam na konci pláže si myslím, že by se dalo dostat do vody. Čekal jsem dlouho, ale vítr se teda moc nedostavil. Asi je to kvůli těm mrakům. Ale tak už to hold někdy s větrem bývá. Zkusím teda popojet a podívat se, jak to vypadá za kopcem. Ale podívat se na druhou stranu toho kopce by jaksi znamenalo, že by muselo jet nějaký auto a to auto by mě muselo zastavit. Kostas Evcharisto, thank you. Have a nice night. Děcka, tak jestli zvládnu řeckou abecedu, jo? Pi, to znáte, O, S, to je sigma, E, I, delta, omega, N, I, A. Takže Poseidonia. To znamená, to bude asi dobrá pláž, když je to Poseidonia. Jdem se tam mrknout. Tohle je Dimitris, windsurfer. A taky čerstvý taťka. Hello. Dimitris mě vysvětluje, jak je to tady s jižním větrem. The south wind here in this particular beach is very good. It's coming from the southeast, but unfortunately today the Poseidon did not do us favor. So there are a couple of waves coming, as you can see, but not so much wind. But the forecast was good. The forecast was okay. But unfortunately, when the wind is south, you need a stronger forecast to be able to surf. Okay. Maybe now it's picking up a little now bit. Now it's picking up a little bit. Maybe I'll try. Maybe we have time until it gets dark. Maybe. Maybe. I'll pray to Poseidon. We pray to Poseidon. Okay. To see you alive again. Thank you. In the night. Evcharisto. Thank you, Dimitris. That's a kala. I'll go try okay, because man. Now it's good. Thank you. Ciao. Takže možná teďka se trošičku rozfouká, mohla by to být taková sunset session. Já to zkusím. Tak Poseidon mi dneska nedopřál dost větru, nedá se nic dělat. Možná zítra. Stopování v Řecku je těžký, ale vzala mě tady Vanessa. Hitchhiking in Greece is quite difficult, but I got a lift with Vanessa. And Vanessa just had a trip around the world for a year. How was that? It was great, but kind of grounded due to COVID. So it wasn't quite around the world. It was around Central America and back to the UK. So now it's the end of your trip, actually. Yes, tonight is my last night and I go back to work on Thursday. Are you looking forward to be in your job again or would you rather keep traveling?
travel. Okay. Girl needs money though. Okay, I wish you make some money and then go travel again. Yeah. Okay. So Vanessa is telling me some interesting information about Mykonos actually. What happened in Mykonos? So I didn't go to Mykonos because I already knew it was expensive. A bed in a hostel, like a 30-bed room, can be 60 euros. It's super expensive. Oh, and that's more expensive than, I don't know, New York or London or I mean, it's crazy. You can get a 5-star hotel in Crete for that. To be honest, I don't care about accommodation because I have my board and my kite. I take the board out, I put the bag down, it's kind of like a mat, and I put my kite as a cover and I'm okay. Then Mykonos will be great. Yeah. Thank you so much. Thank you. No worries. Thank you. Bye. Tak to bylo just in time. Chytl jsem stopa s Vanesou. Dojeli jsme vrátit auto a teďka shuttle mě hodil tady na letiště a hned odjížděl autobus směr Rafina, protože ten trajekt, kterým chci jet zítra na ostrovy, tak ten jede z toho druhého přístavu, to znamená z Rafinu. Tak, jsou v přístavu Rafina, tady už jsou nachystaný trajekty, ale ty jedu až ráno. Já se s váma pro dnešek loučím. Zatím. Ciao, going out.